Tak, my vás vítáme u dalšího našeho videjka. A kam se chystáme? Kdo tu uhádne? Zoo. Zoo. Praha. Ka... Ne. Vedle. Táto. Kde bydlí strejda? Strejda Uhry. Kde bydlí strejda Uhry? Plzeň. Tak. Jsme tady, už jsme u Zoo Plzeň. Dobrý den, my bychom si vzali dvakrát dospělej a jednou dítě a auto. Díky. Naschle. Tak, už jsme tady. Máma šla na záchod. A my teď tady čekáme s koškou. Máma? Jajin? Co máme tady, mámo? Pelikán. To ty jsou. Ty jsou, viď? Tak si připadám. Ne. Jako u nás rybička. Aha. Mami, bacha! Co? Mravenci? Rybnička, to je pelikán australský. Tím jdeme do toho pavilonu Austrálie. Jo. Oh, tady jsou lvy. Hele, Jorna. Tady je. Lev Alek. Máme nějaký zajímavosti o tady tý zoo, mámo? Je to druhá největší zoo v České, nesměj se mi, já jsem si to zjišťovala. Ale já tě poslouchám, diváci tě určitě taky poslouchají. No jistě, ty mě tak milujou, že jo. Je to druhá největší česká zoo. V České republice. V České republice. A kdy byla otevřena, pamatuješ si to? 1926. Ty, a ty jsi dobrá. Já jsem hloupá, jo. Tak a teď? Je to 1000 živočichů. Teď jsme skoro sedm. U psa ušatého. Pes ušatý. A jsou tady. A to jsou jak sochy. Tady vykouká, hele. Tam. Je tam. A máme u něj lezo, jako dva. Ty jsou. Tady potom ne, schovávaj se pod ty kameny. Vyřek jak Spidermanová. Tak a my teď míříme do temného nočního světa Afriky a jdete s náma. Co tady je? Spinka, to je ženatka. Co to je? Ženatka. Tady nahoře, nahoře. Tady stoupni si tady na ten... Tam je pískomil. Skáče. Tarbík egyptský. Tarbík egyptský. Tady ho máme. Co to je? Netopíři, vidíš je? Vidíš je zblízka. To je osina. Kaloň, kaloň, to je kaloň. Jak tady lezou, hala. A ještě ho křídlama, co tam dělá, čič. Malý vejce. Co je to?
přátelé. Ti líbil krámeček se suvenýrama? Kudek je jeden z nejhezčích, viď? A si myslím, že tam vybere každý. Jediný, co tam neměli, oblečení, všim si, měli tady. Tady. Jo, trička měli, tak to jsem se nevšimla. No. A co ten tygr za 10 tisíc? No toho chci, to. Pojedeme 9,5 teda. Příště, až sem pojedeme, tak ho budu mít v autě. Je. Taky máme. Co jsme si tam koupili? Český výrobek, hola. Lev, berberský. Aha, díka, jenom všech si zahadá. Hezký. Pěkný, veď, mámo. Tady je táta s Jarinem, Jarin si hraje s tím hadem už, samávat. Krásná zoologická zahrada. Já jsme udělali největší chybu, že nemáme mapu. No máme ji vyfocenou, no. No a ta nám je k prdu, když máš telefon schovaný. Sofínka, papa. Restaurace občerstvení sibirský srub. My jdeme na zmrzku. Si dáš taky? On by si dal všechno. Jeden kopeček jahody, prosím. No. Ano, kolik vám dám? Pokoje na... Mňam, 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 mňam. Jari, jaká je? Nálova špatná. Dobrá je? Tak, my jsme koupili zmrzlinu a malou cížď. Platili jsme, ještě řeknu jenom, kolik jsme tady nechali. 74 korun na cížď malou a jeden jahodový kopeček. Tak, teď jdeme kam, táto? Ale... Ještě dodám obří jahodový kopeček. Jo, velký. To jde na to. To jde, no, na to. Pračujeme dál.
Ach, pekelníček. Já se bojím. Čert. Já se bojím toho čerta. Čerte! Pojď si ho vzít. Fuj. Ta čert. Podoba čerta splývá s lidovým obrazem. Nechte si ho tady. Nechte si ho tady. Jo, tady je nehladitko už je a... Ale nic hladit. A tamhle máme co? Ovce domácí. To by táta řekl, že jsem já. Ne, už dvě máma. Ne, ne. Takhle dřív spali, jo, nebo co to je? Takhle dřív chrápali. Jaký příbytek. Schoří jak papír. Já jsem si jak myslel, že to je pravěk, ale to je africká, jako oni chrápa. Africká chýše. Jako oni spějí, to mají, a pánové. To mají z bláta, z hlíny a tak. Tak, tady je spinka, Levhart. Nebo to je živý? To je živý, ty vole. Není. Je. Yeah. Toto je. No nevím, Járo. Tak jo, přátelé. Videjko je skoro u konce. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak dejte lajky. Dejte odběry. Odběry. Vám nechybělo další video. A my se budeme těšit u dalšího videa. Dalšího videa. A na závěr hodnocení. Mámo. Já bych to, jak bych si to zhodnotil. 9 z 10. Já tomu dávám 9 z 10. Ale sloni tady nejsou. Sloni nejsou. Ty jsou v Praze. Ale spoustu jiných zvířat a... Já jako asi... Myslím, že to vynahradilo i tak. Tak, jinak je to krásná zahrada. Určitě vřele doporučujeme všem. A je to na celý den. Já taky 9. Ano. Taky 9? Já taky 9, protože jsem neviděl melouny. Melouny? Melouny není zvířat. Jaký melouny?
Velbloudy. Velbloudy. Jo. Velbloudy spaly ty melouny. Ty tam nebyly, no, ty chrápaly. A na závěr takový bonus pro vás. Tak jo, tak zatím. Mámo, kolik jsme platili za vstup? 700. V ceně je i 100 za parkovní na celý den, což docela jde. Děti měli zmrzku. Děti měli zmrzku, tříž, to jste mohli určitě vidět ve videu. Teď ještě měl si zmrzlinu. Měl si zmrzlinku. Nebo měl dvakrát tříž. Jo, on měl dvakrát tříž, jednu karamelovou, tam mu vůbec nechutnala, no, takže to táta dojel. Jo, a já vám něco řeknu, jo, na tady ten nikdo nemohl sedět ani ležet. Jo, budeme rádi, když budete tenhle ten kanál odebírat, komentovat. Protože jsme zjistili, že mnozí z vás, co, nemají odběr, ale sledují videa. Ale sledují videa, ano, samozřejmě. Tak. Takže nás sledujte. Náš kanál roste, moc a moc děkujeme. Vážíme si toho a budeme se těšit u dalších videí. Brzy na viděnou. Čus.